Stručně k programu. Nejdříve vystoupí Marek, který se vás určitě bude snažit přesvědčit o tom, jak je to super v Heurece. A potom řekne něco k Heureka Challenge, což byla soutěž, kterou vyhlásil vlastně před, ještě před prázdninami v Praze. A potom už se vrhneme na to dnešní téma, kterým jsou responsivní média jako tak obecněji. Nejdříve Robin s tou specifikací Picture. Spíše teoretičtější přednáška na něho. Na... Skoro teoretičtější přednáška. Na něho naváže Martin už potom s praktičtějšíma ukázkama, a hlavně z polyfily na, na picture. A, a jakub to doplní, ať to nejsou jenom obrázky videm a, a způsoby, jak, jak s videem pracovat na responsivním webu a, a formáty a podobně.